budeš zlobit, tak pojedeš až nahoru. Když si tady to nevypadne, protože se to stěžně. Jsme na Visku. Málo. Tak jedeme. Hlavně ať ti neuletí ta vlajka. Chceš vejít? Tady dávám pozor, ty jsi jak ženská, ty vole. Co dáš? A kdyby si zvracel tak do moře a ne na palubu, jo? Má hlavně nespětný nějaký. Vůbec se nehoní hlavně. Ti bylo blbě, víš? Víš, co by to nepovolilo tady nahoře? To povolí, no tak. Vůbec se zvolá. Volo, hele. To má nějaký rychlý převod. Tak dáme dolů, teda. Počkej, dáme pivo, než si to. Panu Komárkovi dneska bylo špatně. Asi nastydnul včera. Jinak se počasí docela vybralo a teď už je hezky. No a obloha jak je vymetená. A tam nad tou pevninou je to tmavý všechno. Olejka už nám visí. To asi. Jo, jako pohledově to bylo starý. Hele, ale ten je na tom kole, ten tam parkuje u nás. Dívej, vole. Ale mrt, ty vole. Hele. Mrt. A je. Ty vole. Držíte jenom vy, ty vole. Ale pánové, respekt.
Co tam dělá, vole? Ale mají klimošku. Půjď po ty dveří, vole, pokud se béva, tady odrasují. Ivanko, Ivinko. Ivanko, Ivinko, jo. A není čas obrátit? Se jdeme podívat na Český dům. Polis. Uvidíme zbyli. No je to policie, ne? Jo, vlastně to. To je normální dřevo tohle. O, už bude hodně starý tohle. Viděl, no. Tady si říkal, že tady žije opice. A opice je vlastně nezačíná všude nějaký strážní. A půjde. Počkej, ale tady byla 92, tady oni bojovali. Nádherná plášť, tak je tady čisto krása. Jo. Ale víš co, to hlídalo možná... Se přijel ale z druhé strany, víš jo? No. Kudy? Tam je ta vesnice, ta další. Tam je jenom to je z druhé strany. Jako fileta. Výborný. Nešel to. Jo, to se hejbe. Kde to mám zlomit? Tady. No, úplně. Jest to pomalu, ať na mě hodně zbyde. Ještě má nožiček. Nožičky, tebe zajímá padelka.
A ještě videj to hovno, co je tam vevnitř. Vidíš to tam, takovou tu niť. Co to je? Krabí hřbitov. Můžeš mě zabrat. Můžeš mě zabrat. A ty zase budeš, že... Ty zase... Ne, on kouří. Sláva. No to chce říct při té večeři, ne? Podle mě normálně do ukazováčů štíp komár. Bzz, bzz. To taky včera něco bylo. Předevčírem. To bylo předevčírem. Bzz, bzz. Co to ne, vole. To je hovno. Ale si říká, takhle blbý Čechy jsem to určitě neviděl. Půjdeme, hele. Jirko, musíš Jiříko, musíš po 4, ty vole, tak na to nezahraje, vole. Zkus po 4, no, Jirko. Jirko, pak to bude po 4. Ten do toho půjde, koukej, vole. Ty vole, to je pecka, ty. Až já si nejedu babu, vole. Tam ještě nebyli. 60 kuna, vole, se tam někde je. Dej 60 kuna, dělej. Já těžko odsaď poběžím dolů, vyndava 60 kuna, to asi kravina. Ty krávo. Dělej, připlánujte, ne, ty vole. Jako nejvíc mi mrzí, že za mých 60 kg Plavba pro plát. modrou spidlu, vole. Ty vole, si děláte prdel, ne. Jako podle mýho názoru vy ty prachy nechcete, ne? Co? Vy ty prachy nechcete. Pojď Milano, teďku. Kdyby ty prachy, vole. To moje prachy, vole. Ale strašně nepává, vole. No, že předání dokladu, tak se na to podívejte, nic jim předávat nebudeme, jo. Až zaplatí, jo. Ale kdybych měl něco novýho Vojitkovi, tak si to zprávu, když se to taky něco pošli, jo, když budeme nedělat. Tamhle je ten zakázaný přístav. Tamhle to. Aha. A to je teda pro domácí nebo pro Byly čeho? vojenský. Jo, takhle, aha. Komár asi nepůjde, no. Bárová na tím dělat. No, pro najmu. A už radši něco Nebo já právě, kdybys náhodou chtěl něco říct, abych to měl připravený. Nic říkat nebudu. Říkám vykálet a natáhnu se a pak půjdu na ten hřbitov. Čte si. Přitáhni to sem. Ten tam dělá bordel. Jo, už něco než. To vypadá něco dobrýho, víš?
rozmrzat. Ale natoč to a pak ho budeme vydírat, že to prásne. No to je bordel. A ještě si vybírá. Ještě jsme na Komiže na Visu. Dneska jsme to zkrátili, v 1 hodinu jsme tady byli, takže Mikinyho obleť. volný den. Blíží se kyšal. Tam hrála harmonika, někde vzadu tancovali na molu. Brýle bych si mohl vzít si. I gotta schedule, we know. I gotta schedule my time, my time. Everything lasted about 4 hours. My jsme se koupali. Na poslední kudy se fotografické ty a si vlastně tam finišujou. Jdeme do klíče? Tady se asi dost krade, tyhle, ten tam má nedálkový, má tam udělaný alarm jako v bytě. Kde? Takhle v tom autě. Má tam udělaný, co? Udělaný křidlo. Z boku má solární do... Já viděl, jak se otočíte. No, ty vole, tam nechci moc lézt, aby mi tam nešla sůl. No, pozor. Jsme na Korčule, akorát, že už jsme nechytli místo v přístavu. Vypadalo to na velkou bouřku, jak se sem všichni nahrnuli. Už jsme to nestihli. Je to studený, jo? Není. Jeli jsme delfíny dneska. Takový tornádo to spolu. A jsem měl celý den. Kde je ten Jirka, nevíš?
Kakao taky? No Míku, Co? taky jsem se vykakal, pěkný. No já přemýšlím, že ještě půjdu, protože... Takhle normálně jsme byli na Piškeře, když jsem ráno hodil svý. A začali si jezdit strašný množství lodí. A když už přijeli policajti se schovat, tak to už bylo co říct. Jo. Jste měli extrémně, 14 nebo 3 neděle jste byli. Skoro 3 neděle. Co Dave, jak to vypadá ta mrkvička? Či ochutnávám? Ale tak pozor, tak na Hvaru, u východního pobřeží, Muringy, přípojky elektrického proudu a vody. Teď už je to hotový. Vevnitř. Hotovo? Jo. Kluci, tak si ji fáknem. Nevím jak by, ale asi určitě. Nechám vychladnout.